Vážení kolegovia, dovolte, aby som vás privítal na oficiálnej pozápasovej tlačovej konferencii po stretnutí FC Nitra a FC Spartak Trnava. Vítam na nej obidvoch trénerov, hostujúceho pána Hoftika, domáceho pána Jurkeníka. Nech sa páči, pán Hoftik, priestor pre vaše zhodnotenie. Dobrý večer, my sme počas reprezentačnej prestávky zapracovali na niektorých veciach s mužstvom. Vstúpili sme si myslím do utkání aktívne, mali sme tam dobrý pressing, střelili jsme branku, na druhou stranu soupeř měl dvě velké šance, kterým zabránil Janečka. Potom jsme šli do vedení, teda po tom vedení jsme vlastně šli do přesilovky, kdy byl vyloučen hráč domácích. S tím máme trošku problém, protože se nám teď ty přesilovky nedařily a třeba pro Žombrku jsme si s tím nedokázali poradit. Navíc jsme ještě po hloupé chybě a ztrátě balónu inkasovali do poločasu branku. Takže to pro nás bylo složitý, protože mužstvo teď je hodně dole a těžko se jim ty hlavy prostě čistí. Dlouho jsme nevyhráli v této sezóně, vlastně poprvé letos. Druhý poločas vlastně jsme šli do vedení po krásné střele Erika Saba a potom při tom vyloučení dvou hráčů domácích, už samozřejmě jsme si to vítězství pohlídali. Nech sa páči, pán Jurkemík. Ja som bez slova. Ja sa k tomu neviem vyjadrovať, lebo niečo poviem a potom to bude špatné. Jednoducho to nemá s futbalom nič spoločné. Nemá to nič spoločné s futbalom, to je ako... Stačilo. Ďakujem. Ďakujeme. Nech sa páči, otváram priestor pre vaše otázky. Pán Jurkemík, viac boli tá prehra doma alebo vylúčenie tých troch hráčov, ktorých nebudete s nimi môcť počítať aj v ďalších kolách zrejme? Tak určite nebudem môcť, samozrejme. Prvé vylúčenie bol Vic, to sa nevylúčuje ani na Madagaskare. Druhý, tež sa tam vyhodil hráč, skrátka bolo to pekne pripravené. Tretie samozrejme bola provokácia, tam ak sa nechal vyprovokovať suma, si myslím, že to je ako, to nie je v poriadku. Ale tie dve vylúčenia, ja si myslím, že to bolo víc. Pán Hoftik, krútili ste hlavou, máte iný názor? Tak, nesúhlasím, ja som videl první vyloučení z mýho úhlu přesně vyskočil, se dostal před hráče soupeře, byl před ním, šel vyslal na branku. Nevím, jak to bylo vidět v televizi. Ani nebyl před ním, tak se takto pohodil se na zem. Tak tím padal, padal celý zápas. Druhá věc, co se týče vyloučení druhého hráče, tak tam byla žlutá karta. My jsme taky protestovali proti řekněme třem zákrokům zezadu, kdy nás přepálil soupeř za část utkání a nedostal za to žádnou kartu. A co se týče vyloučení toho malýho, ten vlastně celou dobu provokoval naše hráče a to, co tam předvedl pošlapáním vlastně soupeře, tak to jsem ještě neviděl. Děkujeme, máte nějaké... Dobře, máte tam na fotě to plivání na naše hráče? Jo, máte pán Hoftik, necháváme prostor pro otázky a vyjadrujeme se k otázky. Nech se páči. Já bych se ještě na pana Jurkemíka. Potom všechno máme. Chlieb sa začal mať to vylúčení Saba. Nemali ste nutkanie ho do dole, keď hral pod rozbor do tej karty? Jako existujú hráči, ktorí celý zápas hrajú pod rozbor žltej karty a nedostanú druhú žltú kartu. Ale ako ten hráč si hodil loptu a sa vyhodil. Rozumiete? On si tú nohu, ja som stál pri tom, on si tú nohu dal a loptu si dal dlhú a sa vyhodil. A ten pomedzný, ten tam pustil stále offside. Ten tam pustil stále offside, jednoznačne. A ten všetko proti kýval. To bolo hrozné. To som ešte nezažil. Pán Hoftik, chcem sa spýtať, ako budete pokračovať, vznesete nejaké námietky voči tomuto zápasu? Nie, ja som myslím, že zbytočné. Dáte námietky ešte z vás spravovaných. Týchto. Čo ste povedali chlapcom v kabíne po zápase? Ja som nebol v kabíne. Prečo by som išiel do kabíny? Oni si musia medzi sebou tam trošku hlavy vyčistiť. Ďakujem, sú nejaké ešte ďalšie otázky? Pán Hoftik,
môžem, no, boli tam určité zmeny v zostave, taktický zámer bol, aby Čarnota strážil Soumaha osobne? To určite, tak víme, kde je síla. Nitry víme, že to je veľmi kvalitní mužstvo, kompaktní a nadstavoví hráči, ako je Soumach a Kleber, takže určite tam byl zámer, aby Paťo Čarnota ho strážil, přes toho několikrát neustrážil, protože je to výborný fotbalista, který prostě při té rychlé klice takřka nechytatelný, ale určitě jsme vlastně byl záměr, aby Paťo hrál na něj a byl záměr, aby Miro Tarhan nepůsobil celý zápas ve středu hřiště, ale spíš jsme chtěli, aby dneska hrál zprava, aby vlastně se dostával do jiných situací, než se dostával v minulých zápasech. A co se týče Rada Cipra, tak ten tam šel hlavně z důvodu toho, že se mu tady vnitře daří, dařilo se mu za juniorku minulý týden, dařilo se mu to loni. A potřebovali jsme dopředu rychlost, která nám chyběla po zranění Mikoviče za reprezentaci 21, což nám udělalo nějaké problémy. Takže ty změny tam byly, samozřejmě soupeř je měl taky, takže třeba zdravotní myslel. Když ještě můžeme na Habánka, čo hovoríte na jeho výkonu? Habo hrál dneska velmi dobře, měl těžkou práci, to je Kleber, zkušený, rychlý fotbalista s výbornou technikou. Habo si myslím, že to zvládl až tam na ten závěr prvního poločasu, ale byla to těžká úloha a zvládli velmi dobře. Děkuji. Pán Hoftýř, ještě posledná, považujete toto vítězstvo, že po něm jste tak zvesený za Šibenici, dá se povedat? Tak nepovažuji, my jsme pořád poslední a beru, že to vítězství se nerodilo lehce, byly tam nějaký vyloučený, byl to divoký zápas, a mě, radši by byl, kdyby to ta výhra přišla po nějakým, řekněme, utěšeným výkonu, ale momentálně asi jsme se dostali do takových, řekněme, spodních patel, že prostě tady to se láme vždycky nějakým utrápeným vítězstvím, takže určitě to nebylo jednoduché vítězství a o to víc nám může pomoct. Ďakujem. A ešte? Doplňujúcu otázku v závere, keď už mala vlastne Nitra troch vylúčených hráčov, bol to zámer, že udržať tú loptu viacej na kopačkách, alebo to proste nešlo do toho? Tak chtěli by sme dať co nejvíc gólu, ale v podstate zámer byl neprohrát ten zápas, takže závěr už prostě hráči hráli tak, aby ten zápas dohráli, protože znovu říkám, kdo hrál futbal a ví, jaké série neúspěchu, tak ví, tam se dostane hlava hráče, takže momentálně to bylo o tom, že jsme potřebovali vyhrát. Myslím, že to bola asi posledná otázka. Tak vám ďakujem za účasť.